Takže čau lidi, dneska se spolu podíváme na airsoftový granát Storm 360. Takže ještě jednou ahoj, dneska se spolu podíváme na tenhle granát Storm 360, podíváme se nejdřív, co je teda obsahem krabičky. Je to teda samotný granát Storm 360, který vypadá nějak takhle. Už je trošku obouchaný, protože už jsem ho párkrát házel. Co máme dál v krabičce? Krabička vypadá nějak takhle. A vevnitř máme granát teda. Potom je tu plánek. Máme v angličtině, v češtině a v dalších řečích napsané co a jak. Tady už teda potom jenom v angličtině. Postup, jak se teda nabíjí a používá. Tak to máme tohle. A potom ještě jedna věc a tím je pojistka na ten samotný granát. To je všechno, co máme v krabičce. Já teda jsem granát kupoval Action shopu v Ostravě, stál mě nějakých 12 stovek a pár drobných. Dělá se teda v takovéhle tmavě olivové barvě, potom se dělá červený, potom se dělá světle zelený, asi takováhle barva, jak je tady na tom plynu ten vršek. Potom se dělá bílý, nasvětlovací a ve tmě by měl svítit. A potom se dělá ještě černá a to jsou všechny barvy, co jsem teda na internetu viděl. Konkrétně v tom Actionu myslím, že mají jenom dvě nebo tři barvy tady toho granátu. Tak teďka se spolu podíváme, jak se teda plní. Potřebujeme rychloplníčku. Tak a plyn. Já mám teda tenhle. Jak se to teda plní? Plní se to teda tak, že tady máme takový cuplik, to tou pojistkou zatlačíme, on takhle zajede, tady to takhle zajistíme, si ho dám takhle na bok, ať tam potom můžu dát ten plyn, padne na to plus minus plnička a půl, já mám tu malou plničku. Kuličky se plní teda do tady takový komory. Píšou tam teda na krabičce, bych ještě k tomu řekl něco, že tam vleze 165 kuliček, což teda bych řekl, že úplně není pravda. No, mě tam vleze tak plnička a půl, což je někde kolem té stovky, ale i tak to udělá docela dost slušný randál. Tomu bych věřil, že těch 10 metrů je to efektivní, protože tady to lítalo určitě víc jak 10 metrů, což sami uvidíte. A 360 stupňů to má, když to hodíte teda, tak ať se to kutálí, nebo nějak dobře, no. Když to hodíte do trávy, tak ten efekt není tak velký. Ale my se teda vrátíme k tomu plnění, ať se nezakecám. Plničku normálně dáme tady k té komoře a natlačíme tam kuličky. Ono to potom docela dobře jde poznat, že už je to plný, protože už to potom prostě nejde. Tak já mám tady hotovo, jinak když takhle zaštěrkáte, tak uslyšíte, že to ještě plné teda není. Ono to potom neštěrká normálně jak zásobník třeba do nějaký elektriky. Tak, já to teda ještě dosypu, už jsem slyšel, že to je celkem dost plné, takže si myslím, že bude stačit už jenom trošičku. Tak, a jdeme to teda. Tak, a už je to plný. Tak. Teda vrátím kuličky to. Tak tu vždycky ještě pár kuliček vypadne z té šachty. A teďka uslyšíme, že už je to plné.
Já jsem teda konkrétně použil kuličky z Moravy, jsou to 25-ky. Myslím si, že efekt by byl s nějakýma 18-kama, 20-kama určitě lepší. Tak, teďka už máme skoro nabitej. Oštěrkám plyn. Otevřu. Tady takový cuplik, jak třeba u toho mojho Glocku, který jste mohli vidět ve videích předtím, ve starších. Je to jak u většiny plynovek, takový cuplik na koncovku toho plynu. To tu prostě vtlačíte plyn. Uslyšíte, že už tam víc nejde. A je hotovo. Tak, máme nabitý granát. A můžeme se zajít podívat ven, jak to teda vypadá, když ho odstřelíme. Nejdřív si teda zajdeme na zahradu, na trávu si ho odpálit a potom vám ukážu teda plný rozsah toho granátu, jak funguje, když dopadne na tvrdý povrch. Tak, jdeme na to. Nejdřív vám teda ukážu, jak se odjišťuje, je to úplně jednoduché. Stačí tu pojistku prostě vyndat a je to hotový. Tak, teďka si páme z dálky, jak to vypadá, když ho hodím. No, na té trávě nic moc, zkusím vám to ještě ukázat z blízky a potom to zkusíme teda na cestě. Tak a teďka se spolu podíváme, jak to bude vypadat, když to odpálíme na cestě. Tak, teďka jste teda mohli vidět, jak to vypadá, když se granát odpálí. A ještě si řekneme teda k tomu granátu pár zajímavostí. Já jsem ho teda kupoval ještě jednou v Actionu. Za nějakých 1200 korun a nějaký drobný. Jinak co jsem se bavil s prodavačem, tak ho má, používá ho přes 2 roky i v té CQB aréně a furt je funkční. Používá ho aktivně i říkal, že ho používají jeho kamoši, že jim ho poučuje, takže se nějak nebojím, že by nevydržel nějakou dobu. Jinak, jak můžete vidět, ten muž je trošku dotřískaný. Třeba tady, já už jsem ho párkrát použil, ale to jsou fakt takový detaily, nejde vidět, že když dopad na nějaký tvrdý místo, takže by byl zničený. Takže toho se nebojím. Tak to je asi všechno, co mě napadá ohledně toho granátu. Ještě vám tady někde z boku hodím přímo screenshot ze stránky toho Actionu, kde jsem ho kupoval a tak, ať se můžete podívat. A to je asi všechno, co by vám k tomu řekl. Já děkuju, že jste se dívali na moje nový video o tomhle granátu a budu rád, pokud se podíváte i na nějaký starší videa, protože mi tam teďka chybí nějaký hodiny shlédnutí, aby už mohl být kanál verifikovaný, takže budu rád, když se podíváte na i nějaký ostatní videa z nějakých akcí, nebo to je jedno, na nějaký ostatní. Budu rád, pokud zanecháte komentář, po případě můžete napsat, co bych mohl zlepšit, dáte like a 100% budu rád, když budete video sdílet. Tak jo, já se těším na vás u dalšího videa a zatím se s váma loučím. Ahoj.